Se to učili, že jo? Jak my zjistíme, co má Jiřík s kytarou? To totiž opravdu někdy dělá psí kusy. Možná se vrhněte potom na videa, jak jsme byli ve Švédsku. Jiřík se nám totiž zamiloval do psa. Ovšem, to je velký problém. Jiřík, můžeme? To je, tak to bylo průse dneska. Konec koncertu.